I was born in a thunderstorm. I grew up overnight. I played alone, I played on my own. I survived. Hey, I wanted everything I never had, like the love that comes with life. Every single mistake that you could ever possibly make, I took and I took and I took what you gave, but you never noticed that I was in pain. I knew what I wanted and when I didn't got, did all the things that you said that I want. I taught you that I will never be forgotten, and I don't inspire you. And I'm still breathing, I'm still breathing, I'm still breathing. I'm still breathing, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive. Yeah. Anička s Aničkou! Jo, jo. Standard. No. No, tak. Já bych poprosil, aby nás už jako nechali soutěžící bejt. To je hrozný. Nechte nás prostě normálně to vody, to úplně standardně přesně. Už... Já jsem spokojený, teď jsem jako brečel vohodně mý, úplně v pohodě. Už vím, co holky myslí tím, že když jako řeknu, že jsem rozdělaná. Jako na to, jak je Anička malá, tak to byl celkem podařený výkon. Já bych nekritizovala zbytečně. Slušně zaspívaný, no. Slušně taky, no. Andulo, prosím tě, mohla bys jako se nám třeba ukázat, protože kdybys nevypadla na konci, tak to skoro jako už bylo o tom, že sem už ani nechodíte. Že prostě posíláte akorát děti, aby to odtančili a nikdo už tady nic nedělá. Mohla bys se s nám, prosím tě, ukázat, že seš to opravdu ty? Je to tak, Anička Fialová. Aničko, zakrytá, ty zpíváš prostě úplně úžasně, čím dál tím líp a s čím dál tím větším prožitkem, tak si děkuju pěkně, se muset zase opravit. A malá Aničko, k tebe vůbec nebudu mluvit, nebo se znovu rozbrečím. Ty jsi prostě tak strašně šikovná, že se to nehodí. Když já bych ještě rozbrečil toho nechutného strejdu. Já ho rozbrečím ještě, koukej. Co by si ty řekl k výkonu malé Aničky? No, tak to asi už máte. Takže, obě dvě byly fantastický, zpěv fenomenální. Hele, už natahuje. Kdyby ze mě většinu slz nevydoloval, tam ten grázl cina, tak brečím jako želva, samozřejmě výborný. Anička Fialová, Anička jako Sia. Děkujeme. Více videí zdarma na novaplus.cz.